Zdravím všechny fanoušky nejen fotbalu, ale i Star Wars. Dneska se jdu po delší době podívat do Edenu, kam dorazí Karviná, která na jaře ještě neprohrála. Davide, jak se těšíš na dnešní zápas? Býváš před přímým přenosem nervózní? Nervózní, no, těším se hodně, ale když vidím, že venku prší, no, tak nevím, jestli se těším na samotný zápas. Uvidím, někde se schovám pod stříškou a budu si užívat fotbalu, protože Slavia Karviná, já si myslím, že to může být výborný zápas. A tuším, že by Slavia dnes mohla výrazně vyhrát. Jo, o kolik gólů myslíš? Já si myslím, že 3 góly určitě dá. Tenhle vlog je taky speciální v tom, že můj táta bude mít narozeniny, takže jsem poprosila Milana Škodu, jestli mi pro něj nedaruje dres. Škodák, protože se bohužel zranil a ve 44. minutě musel střídat. Yes, se to chytla v přesně čas! Stav utkání je 2-1 pro Slávy! Já o tobě vím, že máš rád Slávy a když máš volno, tak sem na ní chodíš. Takže když to řeknu blbě, tak vlastně ta vaše prohra dneska zase trošku pomohla Slávy, aby stahla na Plzeň 3 body. Takže jaký jsou tvý pocity z toho zápasu? Tak mrzí mě ta prohra určitě. Jednotný fandím a hrám za Karvinou a mohli jsme udělat bod a mohli jsme prohrát i 5-2. Takže už na tom, že Slávy tam nedohrála nějaký zvětí a tam si začali za tím jedním, že se nám to Máš rád Star Wars? Mám rád Star Wars. Ty jsi dneska připsal 2 kousky, ale já jsem na tvý dravosti věděla, že jsi chtěl dát hat-trick. Takže jak moc tě to mrzí, že to nedopadlo? Asi by som klamal, keby som na to nemyslel, ale hlavně som mal v hlave, aby sme ten zápas vyhrali. A to sa nám nakoniec podarilo, aj keď to bolo veľmi ťažké a opäť zdramatizované, takže, ale hovorím, určite som na to myslel a ja som šťastný aj za tie 2 góly, takže úplne v pohode. Otázka mimo fotbal, máš rád Star Wars? Ani nie. OK, dobre, tak díku a gratuluju. A pro vás fanoušky tady mám soutěž o podepsané kartičky Milana Škody, který mi dal po zápase. A tady jsou její pravidla. Sdílej tento vlog z mýho oficiálního facebookového profilu a dolů do komentářů mi napiš důvod, proč bys chtěl vyhrát Milanovou kartičku. A na závěr ti chci, Milane, strašně poděkovat a doufám, že se brzy uzdravíš. Jo, a tu jednu kartičku si nechám.